Je tajomstvo, že spoločnosť Vitalmax podporuje nielen pretekárov z Naby, ale aj z IFBB. Viete si predstaviť takú situáciu, že by ste vo svojom týme mali aj, povedzme, nejakého dorastenca, prípadne kulturistu juniorského veku, alebo trojbojára juniorského veku? Umíme si to představit, samozřejmě není to žádný problém z hlediska nějaký morálky nebo prostě žádný bariéry, já tady nevidím a nevnímám, jestli to je federace taková nebo maková, to je přece úplně jedno, spíš jde o to, aby jsme to taky všechno byli schopni zvládnout, protože jedna malá firmička Vitalmax určitě není schopná sponzorovat celou zeměkouli, že jo? Takže v současné době si myslím, že těch lidí táhneme dost a už je to opravdu na zváženou přibrat si zase další a další lidi. Není to tak úplně jednoduchý finančně. Pýtám se na to úmyslně kvůli tomu, že počul jsem reči takého typu, že podpora ze strany Vitalmax je časovo limitovaná. To znamená, že dá se určitou dobu ťahat určitá skupina lidí, kulturistů, ale přijde taká doba, že jednoducho vy jako zástupca společnosti poviete dost, ďalej to nie je možné realizovat. Je to pravda, alebo ne? No, ono to je spíš tak, že si ty smlouvy dávají z všeobecného důvodu na nějaký časový, na nějaký časový období a není problém ty smlouvy prodloužit. Obvykle se to tak prostě dělá, že myslím, že i v jakýmkoliv jiném oboru, že se smlouva prostě časově omezí na nějaký, buď to několik let, nebo rok, nebo na dva, na pět, to je jedno. No a pak prostě, když ty dvě strany jsou spokojený, tak se ta smlouva prostě buď to prodlouží, nebo neprodlouží. Takže to není tak, že teď prostě má někdo smlouvu na dva roky a za dva roky umře, to ne. Prebrali jsme kulturistiku, prebrali jsme silový trojboj. Naba to je aj fitness. Nepozerali jste aj tímto směrem? No, upřímně řečeno se mi tam velmi líbily ženský. To pojetí té light ženské kulturistiky, jaký Naba má, se mi moc líbilo. Bylo to na velmi vysoký úrovni. Řekl bych, že ty ženský, který jsem teď viděl a myslel si, že to byly nejlepší ženský, co jsem kdy kde v životě viděl. Zkusím mi opísat, jak vlastně preběhá ta soutěž fitness v Nabe. Údajně tam jsou nějaké jiné kritéria, co se týká prezentace, údajně jsou tam změněné kritéria, co se týká volných zostav. Je to pravda? No, já vám to řeknu jinak, já spíš příliš toho nevím moc o ženské kulturistice a fitness 5BB, takže pro mě ty kritéria porovnávat je dost obtížný. Já spíš jsem na to koukal jsem na ty jednotlivé závodnice spíš jako na jednotlivce, protože samozřejmě jsem viděl i závodnice z IFBB, viděl jsem i nějakou prezentaci a viděl jsem samozřejmě spoustu fotek, protože je to naše práce, živí nás to a to, co jsem viděl tady, tak ta koncepce těch postav se mi prostě líbila víc, ale jako do jaký míry je to odlišný od IFBB, to vám teď neřeknu, protože poslední trendy IFBB vůbec neznám. Odvrátil jsem se od toho, asi bych řekl při poslední, nebo když jsem byl na poslední na Olympii s Pavlem Vlodnickým, což už je někde 8 nebo 9 let, takže od té doby jsem se přestal o tu ženskou kulturistiku zajímat, tam prostě se mi to nelíbilo, ta forma, jakou byla ženská kulturistika prezentovaná. Vzpomenuli jste Pavla Jablonického, čo má nového Pavlu? Pavel, bych řekl, původně měl záměr, podle mýho názoru, teda odjet do Dallasu na profesionální soutěž, kam nakonec neodjel. Vypadá to tak, že pojede až na podzim do New Yorku, zase tradičně, jako vždy, uvidíme. V jaké formě je, jako je na tom zdravotně? Mám tady nějaké fotky zrovna od Pepe Adlta, takže se na ně můžete pak podívat. Není ve špatné formě. Ďalšou tvárou Vitalmaxu by mal být, alebo už je Števo Havlík. Plánujete aj jeho nějak teraz využít na nějaké reklamné účely? Tak určitě, udělali jsme Števovi plakáty. Teď bychom s ním rádi udělali nějaký video, protože jsme právě konečně po různých útrapách dotočili naše video tady v Čechách s Pavlem Jablonickým a naší soutěž a tak dále. Takže jo, budu s ním chtít určitě natočit video, v každém případě. Ako to vyzerá s tím Jablonického videom? Naposledy, když jsme se o tom rozprávali, tak jste vzpomínali, že bude zložené z viacerých častí, bude tam prezentovaná celá jeho kariéra, myslím, že od počátku až po současnost. Změnilo se to nějak, alebo je to tak, jako jsme se bavili naposledy? Tak ono to moc, ten záměr se samozřejmě nezměnil, spíš není vůbec jednoduchý to technicky zabezpečit, protože
i když jsme poscháněli spoustu materiálu z jeho kariéry dosavadní různých amatérských nahrávek v různé kvalitě, tak bohužel, nebo bohužel asi ne, ale ta jeho kariéra je tak bohatá, že pojmout všechno se asi nedá. Takže ve zkratce by to měl být jakýsi průřez jeho kariérou, ale určitě tam zdaleka nepojmeme všechno. Něco podobné plánujete i v případě vzpomínaného Števa Havlíka? Tam bych to pojal spíš nějak aktuálně. To znamená, jak trénuje teď, jak žije teď a co má v plánu. Myslím si, že ještě dost mladý na to, aby dělal nějakou rekapitulaci svého života. Je to pravda. Tak trénink, tady asi nemá smysl rozebírat. Trénuju tvrdě, řekl bych velice tvrdě, což je na nich taky ostatně vidět. Víte, že já vás preruším, vy jste bývalý trojbojár, takže zkusíte to porovnat z toho trojbojárského hľadiska. Prijete na trénink a vidíte v podstatě na prvý pohľad, že či ten člověk používá obrovské váhy, či je ta intenzita dostatočná. Z toho hľadiska mě zaujímaly tie jejich tréninky. No tak konkrétně tady ty naši tři králové, Vaniš, Lons a Bureš, ty trénují hodně tvrdě, což se mi líbí, používají velké váhy. A konkrétně třeba Peťa Vaniš je prakticky naprosto univerzální člověk, myslím, že by mohl být úplně stejně dobrý trojbojař, tak jako je kulturista. Takže tam je to jasný, pokud chce mít ten závodník velký a kvalitní sval, tak taky musí používat velký váhy a intenzivně cvičit, to je normální. Nemá smysl i rozebírat jejich tréninkový postupy, to si asi lidi rádi přečtou na vašem webu. Ale zmínil bych se teda, když už mluvíme o nástupu, o sponzorech, o doplňcích. V poslední době si kluci chválejí hlavně naše CFM-ko a dá se říct, že kvůli nim jsme vytvořili esenciální aminokyseliny, náš výrobek aminoesenciál, kde je teda zastoupeno všech 8 plus 1 esenciálních aminokyselin, tak to si docela pochvaluje, konkrétně Tomáš Bureš teďkon. Máte na mysli ten výrobek amino 6000, že? Okrem těchto výrobků, co ještě vlastně ty chlapci berou? No tak v podstatě CFM-ko je nejkvalitnější bílkovinu, kterou máme, což kulturista potřebuje, proto jsem to zmínil, aminokyseliny esenciální, ty se nedají ničím nahradit, proto jsem je rovněž zmínil, tak to jsou opravdu věci, kterým slouží jako základ, no a pak experimentují s různýma dalšíma přípravkama. Ale čím jako víc se blíží ta konečná fáze, tak tím samozřejmě míň experimentují, protože když už jde do tvýho, tak už si pak nikdo nedovolí udělat nějaký krok vedle. Stojí u vás něco také jako reprezentační zraz? No tak on nás za stolik není, takže my se třeba svoláváme telefonem nebo se prostě někdy potkáme, já nevím, no. Tak můžeme to honosně nazvat reprezentační sraz. Budeme ho mít určitě teď v následujících dnech, protože potvrdím nominaci na mistr univerza, musíme si k tomu něco říct. Tak jestli tomu chcete říkat sraz reprezentační, tak dobře, můžeme. Hovoríme tomu reprezentační sraz. Pýtám se na to opět úmyslně. Předpokládám, že tí chlapci, ktorí súťažia v českej nábe, veľmi dobre sa poznajú a zrejme jeden pred druhým nemajú žiadne tajomstvá a hovoria si otvorene v podstate o všetkých aspektoch prípravy. Mám pravdu alebo mýlim sa? Ja myslím, že z veľkej časti máte pravdu. Proč by niečo tajili pred sebou? Takže je možné, že vlastne všetci aplikujú ten istý model prípravy alebo sú tam nejaké podstatné rozdiely? Ja si myslím, že určite neaplikujú ten samý model prípravy, ale spíš si hodne vymieňujú skúsenosti a v niektorých aspektech se ta příprava prolíná, že jo, když si vezmete přípravy jednotlivých lidí, tak jsou určitě momenty, kde se to určitě jako setkává ve stejných bodech, takže myslím si, že v mnoha věcech ty kluci si mají co říct, ale nemyslím si, že všichni trénují a připravují se naprosto stejně, to jsem přesvědčený, že v žádném případě ne. Asi hodně ovlivnil Tomáš Bureš Péťu Vaniše, ale takový Martin Kasal je třeba absolutní individualista a Radek Lons už si taky prostě 15 let jede svůj styl a prostě si po 15 letech někam dopracoval, to je všechno. Samozřejmě, že si nechá poradit určitě, hlavně co se týká závěrečné fáze, i co se týká vodního hospodářství třeba, i co se týká pouzování, to si poradit určitě nechá, ale spíš bych řekl, že to, co teď předvedli, je výsledek tvrdý mnohaletý práce, který nebyl vidět, protože samozřejmě ty lidi tvrdě trénovali, ukrytý před zrakama veřejnosti a hold teď po těch x letech vylezli a zvítězili. Když jsme se rozprávali po Vital Max Kinfeg Open, já jsem se pýtal, že či plánujete oslovit aj dalších soutěžících, dalších kulturistů, v podstatě stáhnout jich do té české Navy. Odpovedali ste tak neutrálne, ani áno, ani nie.
Prichádza nominácia na Moral Univerzu, máme tu Miloša Pavlu. Miloš Pavlu vás oslovil, alebo vy ste oslovili Miloša? Miloš Pavlu oslovil nás, tak jako nás oslovili všichni ostatní závodníci. Dá se říct, že jsme nikdy nikoho odnikat nestáli. Jestli jsem na tom s kým fejku mluvil neutrálně, tak to určitě nebylo s tím záměrem, že bych se nechával zadní vrátka. To jsem, buď to teda měl nějaký výpadek, anebo spíš prostě jsem byl unavený, nebo já nevím, no v každém případě ne, nestahujeme od někud žádný lidi, nemáme to v úmyslu dělat, to nebudeme, to musí to být rozhodnutí každého člověka. Jak by se mu u nás mohlo závodit, kdyby jsme ho prostě někdy násilím od někud tahali, to ne, v žádném případě. Okrem Miloša vás oslovili aj iní pretekári, ktorí súťažia v súčasnosti vo federácii IFBB. Myslím český súťažiaci. Oslovilo nás mnoho závodníků. Sondujú, samozrejme ptají se, sú zvieraví. Aké sú vaše najčastejšie odpovede? No ne, že si to musí sami zvážit a rozhodně do ničeho nenutím, v žádném případě. Musí si to zvážit opravdu sami, jsou to dospělí lidi, konec konců. Zaujímalo by ma ďalej, že či plánujete výhľadovo organizovať nějaký národný šampionát české náby, alebo vlastně tě organizatorské práce začínají končit při soutěži Vitamax King Fake Open, povedzme 2008. No tak já bych zatím určitě na to nemyslel, protože pokud závody, tak co nejvíc otevřený, protože tady není jenom IFBB a NABA, ale je tady spousta jiných menších a ještě menších federací, takže spíš budeme pořádat určitě soutěže otevřený, aspoň v této chvíli to tak vypadá. Ať i pro z toho důvodu, aby byla co největší konkurence, která samozřejmě produkuje kvalitní závodníky. Když jsme byli v Liberci a vzpomínali soutěži, tak viděl jsem, že jeden z mediálních partnerů byl i časopis Sportdrive, je to německý časopis. Myslím, že to je nejstarší německý časopis, který se jmenuje kulturistike. Ako vyzerá spolupráce s tímto časopisem po troch měsících? No tak upřímně řečeno, ještě jsem neměl moc času se tím zabývat. Ty představitelé Sportdrive přijeli na Vitamax Skin Fake Open, kde s náma udělali celkem rozsáhlý rozhovory, jak se mnou, tak s vítězem Peťou Vanišem, tak i s Pavlem Jablonickým. S tím, že teda to budou prezentovat ve svém časopisu a setkáme se potom na dalších závodech. Sdělili mě tam teda, že to budou sledovat i na mistrovství světa, že jsou sami zvědaví, jak to bude pokračovat, ta naše linie, takže měli svoje lidi na Maltě, tak nevím, ještě se neměl čas se tím zabývat, ale slíbili, že minimálně nás teda budou pokud možno co nejvíc prezentovat, protože se jim úroveň líbila a celkem jim bylo jasný, že teda to není žádný čajíček, žádný orvárek a že z toho určitě něco vzejde, z toho Vitalmaxu, což taky vzešlo, že jo. Vzpomínali jste, že vaším cílem je robiť open soutěž, alebo open soutěže. Vím, že v Německu působí aj federácia NCA. Dokonca zaregistroval som, že oni organizujú vlastné majstrovstvá Európy, dokonca majstrovstvá sveta. Orientujete sa aj týmto smerom, ako uvažujete aj na spoluprácu s touto federáciou? Tak já myslím, že by se tam kluci mohli klidně zazávodit, pokud budou chtít si prodloužit sezónu, protože jestli se nemýlím, tak v podstatě ty jejich soutěže jsou krátce po tom, co skončí mistr Universe a mistr Evropy. Takže proč by si kluci neprodloužili sezónu a nebo proč by si kluci, kteří se nedostali na mistrovství světa nebo na mistr Universe, nemohli zazávodit i v jiných federacích, klidně můžou. Takže žádný problém. Myslím si, že stejně to tak dopadne a i to tak vykrystalizuje, že prostě některý lidi si prodlouží sezonu a budou si zazávodit i na takovýhle soutěže.